co se celého, co je? S tebou jsem to taky vyhrál, tyvo. Šéf, tyvo. Ano. Ne, jedeme naplno, samozřejmě. Cože? No, ne, plastový okna tam nandáme zítra. Teď jsme to omlátili všechno, no. Bytový jádra jsme nenašli vůbec žádný. A ty pičičurky na té fasádě, to jsme otřískali, všechno to je dole. 4 kontejnery, no. Oho. Sochy. Ne, tam byly akorát takový lidi kamenný. No, tak jsme taky rozmlátili. Prosím? No, kamarád přiveze panely, no, takže to všechno postavíme tak, jak střecha bude rovná, nebude taková ta šipá hnusná, ale do rovinky, no. No, když napadne sníh, tak to spadne, no. Nezvifu. Jo. Dobrý, takže, no ne, nemusíte jezdit. Přijedete, jo? Ne. Tak já? Tak se těšíme, pa. Ty vole, vstávej, vole, šéf sem jede. Co je? Šéf sem jede. Já myslím, že jsem v hospodě, ty vole. No, bohužel ne. Šéf sem jede. Počkej, ale v klidu. Tak to uslyšíme, až přijede, zatím je klídek, ne, jsem mohl ještě chrápa. No, jestli přijede tím barkasem, tak to uslyšíme. Počkej, hlavně uvidíme, počkej, já tady trochu udělám mluv. Hele, dívej. No, vidíš to. Jsi to zrychtoval, jak... Svině pytel šrotu, čověče. No, než bude vidět, jestli přifrčí nebo ne, blbeček, víš? No. A tak to je jedno, že jsi to rozbil, tady stejně budou plastový okna. No a se, to... ono to bude i líp vypadat, víš, vodně. Než tadyhle ty jako čistý sklo, než tady nějaký kraviny, na tom nějaká stará bába na to. Musím s pískem, čověče. Hele. Ono je to lepší, ono to... Ono to rychleji stvrdne potom. No, to je ustalovač. Ještě se to nezaplo, čověč. No, to je, čověče, to by byl průser. Bych měl míchaný. No, jo. Hele, no ne, tak hlavně v klidu musíme hlídat, až přijde, aby nebyl průser, rozumíš? No, to bych nerad, co mě teď vyrazili už ze třetí stavby, ty vole. Co, počkej, jak tebe mohli vyhodit ze třetí stavby jakovýho fachmana? No, protože mu vadilo, že mi vrzalo kolečko, já jsem jezdil s kolečkem a... On se mohl zbláznit, ty vole, z toho. Počkej, co chtěl, jako... Nebo... Aby to dělalo. Ale jak narazíš na blbce, no tak to se nehne. Stejně to je hnusná haluzna, no, hele, peklo. Chápeš, to tady tahne. Všecko je to volezlý kameny, podívej se na to. Co jste jako by nevěděli, že za teplem paneláky, ty vole. No, to je tragédie. Mají za teply takovýhleho kamení, ty vole. Všecko šišatý, to je hnus. Hele. Abych tady nebydl ani za svini. Viděl jsi ten domovní zvonek, co si sem ten kretén naladil, vole? U dveří někde, nebo? Ne, hele, dívej, jo, to jsi nežral, hele. Dívej, jo. Domovní zvonek, vole. To je ublbej, chole. Hele. A to mě zbudí, když přijdu z kocandy, člověče, jako jenhle randál. No, ale blbec to je. To víš, hele, jak jsi nažvejklej, jak máš prostě hranec. No, tak vymýšlíš kraviny. Přesně ta. Já bych tady tu haluznu celý bych to zboural, vole, a na tý holý louce bych postavil něco pěknýho, no moderního. Hele, až rek? Hele, představ si třeba takový pěkný šumperáček, kdyby tady byl z Dízolitu, rozumíš? Modrý Lux Ferry. Já to vidím. A nebo nějaký pěkný vokálek zlýmazovavý. Jo. Pěkný, tvárnice pěkný. Vokapy pěkně v pozinku. Já bych to viděl. To bylo, ne? To je strašný, vy. No. To je úroveň. Musíme ty pičičůrky kameny ještě omlátit flexou a trošku to vzít. Tak vemem tam ty mladý ukáčka, co přijedou snad, ne? Nebo asi. Na to budeme sami dva jenom? Asi sami dva, ty jo. To je strašný. Ale tak to já bych se ještě urazil, ne, chvíli. No, víš, co to je za akci tohle? Co to je za akci? To je, vole, šéf se zná ze starostou, víš. Takže je standard. No, urazíme, vole. Zná se ze starostou, takže nějaký, zase nějaká akcička bez výběrového řízení, malá domů, znáš to. Ruka ruku, vole. Ruku ruku. On ten blbec starosta ani netuší, že zateplujem jenom paneláky, ty vole. Hele, tomu spadne brada, vole, až to uvidí, vole. Víš, co já udělám, já si jdu pro kablík, jo. Počkej, já mám, vole. Počkej, ty máš... Stará mi podstrojuje, to víš, ze zednický rodiny, vole. Počkej, nekecej, ty no, máš... Ta ví, jak ti vyhládne na stavbě, no to ví. Na akci, hele. No, podívej, ale... To je ukázková. Tak si jde, jestli chci. To je ukázková. Co?
Je to tvrdý jak kámen. No, kdybych se netrefil, tak jsem po přídavkách, ty. Vidíš to? Ona nána říkala, že bude dělat mramorovou bábovku, ty vole. Jestli ty jsi tam nedal taky toho tvýho ustalovače na tvrdnutí něco. Ty vole, no ty vole, ta mi dává teda. Počkej, aspoň, že ti dává, moje už mi nedává vůbec. No. A pojď. Dej aspoň kafe, aspoň zbrdělu, ať se trošku nakopnem, než přijde ten blbeček. Počkej, teď je to těžký a nic neteče. Neteče, ona se to ucpalo, nebo? Ty vole, ona místo melty udělala maltu, ty vole. To bych jí zabil. No a to udělám, vole. No. Přijdu domů, nakyjemu tou bábovkou přes květák, to bude vejrat, vole. Přesně. No, opravdu to. Ale víš co, půjdem do hospody, jdeme na kocandu. Nemůžem do hospody, když jsme všichni, ty vole, ne. Víš, pane, tak to nevadí. Co je to? Tak padla. Padla, padla. Už padla? Tak můžeme jít do té hospody, ne? No ne, šichta, vole, ta klemba, co jsme na ní měli uvázaný vrátek. Ty vole, to bude mít ten čef kecu, ježiš, to bude hrozný. Já myslím, že ne. Počkej, jak to, že ne? On stál někde pod tou klembou, ty vole. Kudá.